zdravím a vítám balíček číslo 1 u výkladu karet na měsíc únor a pojďme se spolu teda na ně podívat. Já tady během února cítím, že se cítíte dost vyčerpaní. Můžou tady být pocity únavy, strachu, vyhoření či deprese. Vy máte zatíženou hlavu a ty tíživé myšlenky a pocity se snaží, oni už se začínají odrážet i na té fyzické úrovni. Ať už je to formou nemoci, nespavosti či častými bolestmi hlavy, vy se máte zamyslet nad tím, kam směřujete tu svoji energii. Energii a ty vaše myšlenky, protože ta 5 pohárů mi tady naznačuje, že se neustále ohlížíte na to, co se nepovedlo. Přijde mi, že už jste v takovém nastavení, kdy se nejen, že neustále díváte na to, co se nepovedlo, ale vy už i dopředu si říkáte, co se vám nepovede. Vy už v jakékoliv situaci, problému či úkolu přistupujete s nastavením, že mi to nevyjde. A zase to pokazím. A zase to skončí špatně. Uvědomte si, že to, kam směřujete ty vaše myšlenky, tady vidíte, jak jí utíká ta energie, tak si máte uvědomit, že to, kam směřujete vaše myšlenky, svou energii, pak nejvíce roste a zhmotňuje se to okolo vás. Tohle nastavení vás dovedlo až do té 9 mečů. Stojíte na místě, pláčete si do polštáře na tu vaši situaci. Vy se cyklíte v těch myšlenkách, v těch pocitech marnosti, bezmocnosti, bezvýchodnosti. Ale nikam vás to neposouvá. Tak co si vyberete? Budete v sobě podporovat tu negativní energii, nebo si dovolíte vidět cestu, která může vést do radosti a úspěchu? Využijte během února sílu a odhodlání rytíře mečů. Určete si směr a kroky, které podniknete k vystoupení z toho začarovaného kruhu myšlenek. A začněte soustředit veškerou svou energii jedním směrem. A odhodlejte se konečně změnit ten svůj úhel pohledu na věc a nastupte na vlnu myšlenek, které vás můžou přivést na tu cestu, která povede k naplnění radosti, úspěchu, pohodě a spokojenosti. Vy jste tím rytířem mečů vybízení k akci. Teď není prostor na to, abyste zůstali stát. Vy máte vyrazit kupředu. Dostat se z té 9 mečů. A tím, že se rozhodnete vlastně k tomu činu, tak vás to povede tím směrem, kde vy naleznete ten vnitřní klid, finanční stabilitu, ten pocit, že jste pánem svého života. Je to takový ten pocit, kdy už víte, že nikoho k té potvrzení vaší hodnoty nepotřebujete. Podíváme se na karty skryté moudrosti a máte tady našeptávačka duchu. Je to boží vedení, vyšší poznání. Karta našeptávačky duchu vzkazuje, že vám bude během února velmi nápomocná a pomůže vám pomocí intuice určit vlastně, jaký další správný krok máte udělat, podniknout a vyvede vás z téhle situace. Zároveň vám také připomíná, že bez vlastního přičinění se jako té kýžené změny nedočkáte.
Tak a pojáme se na vzkaz andělu a máte tady rozhodnutí. Rozhodni se, situace si to žádá, pomůžeme ti. Takže to jsou vaše karty na únor a ano, může se vám zdát, že ta situace je těžká a ničí vás, ale máte v ruce klíč od brány k té vlastní svobodě a hojnosti. Takže já vám přeji krásný únor a ať se nenecháte pohltit negativními myšlenkami a využijete ten svůj potenciál k naplnění těm vašim cílům. Mějte se. Vítám balíček číslo 2 u výkladu karet na měsíc únor a pojďme se společně podívat na to, v jakých energiích se váš únor ponese. Já tady vidím kartu hvězdy, což je karta splněného přání, karta naděje, důvěry nebo takovéto vědomí, že jsem na správné cestě. Hvězda vám chce říct, ať začnete důvěřovat božskému načasování. Mějte víru v to uzdravení, ve zotavení, v novou, krásnější, spokojenější budoucnost. Hvězda vám také vzkazuje, že i v těch nejtemnějších časech je vždycky to světlo naděje. Karta hvězdy je takové požehnání vesmíru pro vás. A když se podívám dál, zdá se, že vám vesmír přihraje do hry velice romantické chvíle plné vášně. U zadaných to může znamenat oživení vztahu, jo? Propojení se na těch v těch hlubších emocích, jo? Větší propojení se na té duševní úrovni s tím partnerem. Takové splynutí, jo? Splynutí s tím partnerem. A ve spodbalíčku je tady ESO poháru, což jsou opravdu nové citové začátky. Jo? Pro nezadané tady vnímám opravdu šanci na seznámení se s někým novým. Jo? ESO poháru, nový začátek, nová citová nabídka a ve spojitosti s tím rytířem poháru a s tou hvězdou tady cítím velký potenciál na požehnané seznámení. Jo? Když se podíváme dál, je tady 4 pentaklu a ona se vás ptá, jaký máte ze svých financí pocit? Cítíte pocit finanční stability? Jaký máte vztah k penězům, majetku, bohatství? Co ve vás vyvolává bohatství a úspěchy druhých? Ta 4 pentaklů vás vybízí k zamýšlení se nad vaším pocitem bezpečí. Ono je v pořádku chtít tu stabilitu, ale máte si dát pozor na to, abyste se neupínali až příliš křečovitě k tomu, co máte. Jo, zkuste se na chvíli zastavit a bilancovat nad vašimi dosavadními kroky, které byly spojené se zajištěním té vaší finanční stability. Karta vás zároveň vybízí k tomu, k uvědomění vlastně si té vděčnosti za to, co jste si vybudovali. Podíváme se na kartu skryté moudrosti a máte tam kartu s názvem Velbloudý chlapec. Malé krůčky, žádost o pomoc.
velbloud symbolizuje cestu pouští a vytrvalost. Takže ty malé kručky jsou důležité proto, aby se člověk neunavil na té cestě k tomu svému splněnému snu. Nemusíte sprintovat za svým snem, ale uvědomte si, že ta trpělivá chůze vám přinese ty kýžené výsledky. Velbloudí chlapec vám chce dát najevo, že kdykoliv vlastně požádáte o tu pomoc, tak vám bude napomocný. Jo? Přivede vám do té cesty ty správné osoby nebo situace. Máte si uvědomit, že když s pokorou požádáte o pomoc, tak se objeví někdo nebo přijde něco, co vám s tou vaší situací, problémem pomůže najít řešení. A mrkneme se ještě na vzkazy andělům. A máte tady otevření a rozloučení. Rozluč se se vším starým a nepotřebným. Dovol si to. A otevření, otevři se. Vpusť slunce do svého nitra, své vnitřní zahrady. Tak a já vám přeji tedy krásný únor a věřím, že během února si opravdu dovolíte uvěřit v zázraky, otevřete své srdce, protože vesmír vám teď podává pohár plný požehnání. Stačí jen povolit to sevření minulosti a s důvěrou vykročit vpřed. Vítám balíček číslo 3 u výkladu na měsíc únor a pojďme se spolu podívat na energie, které jsou tady pro vás nachystány na ten měsíc únor. Tak a já tady vidím, že únor vás volá na trůn vaší vlastní síly. Nese se vlastně, tento měsíc se pro vás nese ve znamení císařovny, což je ukotvující energie. Je to nekonečná, láskyplná náruč té matky země. Je to bezpodmínečná láska, je to síla stability, božské ženství. Tím pádem pro vás únor může být velice plodný a přející a může k vám přijít proud nové tvořivosti a kreativity. Mi tady přijde, že jste se konečně postavili do té své vlastní síly. Pochopili jste tu svoji sebehodnotu, stanovili jste si ty své hranice, ale zároveň tady cítím během toho února, že budete vystaveni zkouškám, které otestují to, zda si za těmi svými názory a hodnotami, za tím svým já skutečně jako stojíte, zase sami za sebe postavíte. Ta sedmička holí ukazuje to, že vy si opravdu budete muset obhájit to své místo na té planetě, tady na tom slunci. Jo, je to karta kdyby aktivní obrany. Jo, nebát se říct prostě to ne tam, kde cítíte, že je na vás vyvíjený tlak. Jo, zároveň ta 5 mečů tady vás varuje nebo vybízí vás, jo, k tomu, abyste své kroky plánovali v té nejušlechtilejší podobě. Jo, abyste je vedli s tím čistým úmyslem. Měli byste být v tom únoru obezřetní, jelikož
to vypadá, že s vámi někdo nejedná fér, jo, někdo se vás může snažit se sadit nebo zpochybnit ten váš úspěch, tu vaši snahu a může to využít ve svůj prospěch i za cenu toho, že by vás měl tady zklamat nebo podrazit. Vy se držte takového hesla: neklesám a nesnižuji se na úroveň těch, kteří bojují špinavě, podle anebo prospěchařsky. Jo, konflikty řeším s klidem a rozvahou. Takže to je takový vzkaz tarotu pro vás. Podíváme se na kartu skryté moudrosti a vypadla vám tam karta s názvem Opuštěný vězeň. Je to sebepoškozování, vnímání chudoby. Opuštěný vězeň vás upozorňuje na takzvaného vnitřního sabotéra, jo, který se začne ozývat právě ve chvíli, kdy se vám začne v něčem dařit, nějaká situace se zlepší. A to jsou, jo, takové ty podryvačné myšlenky sám sebe, jako ale vždyť já to neumím pořádně a oni jsou všichni lepší než já. Já nejsem toho schopná, jo, já s tímhle přece nemůžu uspět. A na co bych se snažila, když to stejně nezvládnu? Nezasloužím si nic, jo, nejsem toho hoden a podobně. Jo, takže pozor na toho vnitřního sabotéra. A vzkaz andělů je tady karta naslouchání. Tiše pozoruj a uč se. Nezasahuj. Já vám přeji úspěšný únor a věřím, že necháte ty stíny pochybnosti, že nenecháte ty stíny pochybnosti, aby vás uvěznili. A pamatujte si, že skutečná královna nemusí bojovat o svoji hodnotu, ona jí prostě je.